Zdar, tady Starojda, vítám u čekanýho, nečekanýho videa, to je taková moje klasika. Já jsem na tohle už myslel, teďka po jednom komentáře od, jak se jmenuje, Shankerner nebo něco, že potřebuju zase trošku revidovat a sypat si popel na hlavu za nějaký svoje názor nedávný, týkajícího se Tommy Robinsona a zahalování šátkama. Takže to si zkusíme říct, už jsem skoro doma, tak by to mělo být rychlý, stručný a tak. Takže jdeme na to. Tímhle videem bych chtěl taky připomenout všem jakoby různým těm polohejtrům a takovým lidem, co mě třeba díl sledujou, mají na mě nějaký názor. Takový to, o čem jsem taky už víckrát mluvil, ale ne vždycky se to dostalo do správných uší, že ty moje názory nejsou prostě tesaný do kamene, jo. A někdo mě vyčítá nějakou naivitu, nebo nějakou propagandu, nebo že jsem vymitej mozek, nebo kritický myšlení, že nemám. Ale já právě jakoby se nezastavuju na těch svých názorech a když mě něco přesvědčí, tak to prostě zvážím a zakompletuju do sebe a hlavně jakoby i dokážu sebe reflektovat nějaký svoje, jakoby, co jsem dělal špatně, dělal jsem to správně v té době. A to se děje právě v těchto dvou tématech. Začnu tím Tommy Robinsonem, to je historicky starší. To je dobrý, že oboje to souvisí s těma muslimama, tak to vlastně dává smysl dohromady jako video. Protože Tommy Robinson is free, jsem zjistil, ono v těch médiích to moc neproběhne, protože by si neměl sypat na hlavu popel jenom já, ale to je jedno. Teďka po třech měsících, kdy byl někde v tom vězení už, tak byl propuštěný na kauci a ten jeho soud poběží dál, protože nějaký nejvyšší soud Británii, tak prostě, nevím, nejvyšší soud, nevím, jak to tam mají, nepamatuju si detaily, tak vlastně jakoby zvrátil to původní rozhodnutí toho soudu, že tam byly závažné chyby procesní a bude to znova k soudu k jinému soudci, aby to znova posoudil. Že to bylo prostě moc rychlý, a že on se prej údajně přiznal, to zase tak nějak zpochybněný, což nemusí být úplně jako, možná se fakt přiznal, je to zase nějaká hra, já se o tom budu mluvit dál. A to jsou přesně, nebo jsou to ty věci, co kritizovali ty zastánci Tommy Robinsona, a hlavně ten, já když jsem měl to video minulý, kde jsem o tom mluvil, to je tohle video, tak ten můj jakoby argument tou britskou justicí byl takový můj jakoby hlavní, jo. Kromě dalších věcí, co jsem tam říkal, že tak se můžete mrknout, až tím tam ten dislike hodit. Že prostě pojďme důvěřovat té justici, protože prostě nějakým způsobem funguje. No. A teď se ukázalo, že vlastně selhal ten první stupeň nějakým způsobem. No. Takže prostě to je to, čím to moje video vlastně dostalo pěkně na prdel, když to takhle řeknu, drsně. A kdybych byl jakoby srap nebo něco, jak ho dám pryč a tak. Jo, aby, protože teďka zase tím se to obnoví trošku, jako to téma, někdo to video může najít. Už tak na jeho konec dám tohle své video jako revizi a tak. Ale, protože jsem celý život žil s vodnářema, různě, tak umím takovou tu věc, že svoji chybu převrátím jako v to, že buď za to nemůžu, že by to vlastně nebyla chyba, jo. Protože prostě na tomhle celý situaci se ukazují dvě věci. Jedna věc je, to už jsem skoro doma, že nakonec ta justice britská zafungovala, jo? Ale až takhle zpětně v rámci toho odvolávání, což takhle ten systém funguje. Snad to funguje líp než u nás, kde toto odvolávání může trvat i několik let, vězda vytrát. Ale nakonec ta justice zafungovala, ale v tu chvíli prostě to bylo špatně. A v tu chvíli s ní argumentovat bylo vadný. Jo? Ale teďka zafungovala, vrací se to zpátky, nejsou se, tak uvidíme, jak to bude dál. Jo? Bylo by fajn, kdyby ho vlastně znovu odsoudili a tím to potvrdili a tím. Jo, a bylo by to třeba nějak, že by to uznali i ty odpůrci toho, nevím. No, to je jedna věc. A druhá věc, co mě štve, jak prostě, co jsem četl, jak ten Tommy Robinson zase sebe dělá hnedka mučeníka, jak ho propustili, jo. Je tam zásadní rozpor, co on říká o tom, jak to v tom vězení bylo, a to, co říká ta věznická služba, zase, jako komu věřit, jo. Ale on říká, že ho schválně umístili někde na samotku, do přízemí naproti vězenské mešitě, a on prostě celou dobu schytával nadávky, mu tam házeli prostě exkrementy skrz ty mříže na něj a tak, a to tam snášel celý 3 měsíce. A oni naopak říkají ne, že byl prostě na samotce asi 3 dny, když zhodnocovali bezpečnostní riziko, tak ví to, jak si říkalo, že ho můžou ty muslimové zabít, proč to za 3 měsíce neudělali, protože byl na samotce v Ukrajině. Ale pak usoudili, že to je nějaký asi manažovatelný, tak jdu ještě nakoupit. Tak ho dali normálně mezi vězně, že tam byl, a vůbec to je přesně něco jiného, než to říkal on. Jo. Takže on za sebe dělá prostě takovýto mučeník. Tak to mi na tom taky štve a jako podle mě taktičtější by bylo udělat
nějaký chytřejší tah, jo, a nějak to z toho vytěžit víc, no. Tak to je takový mrzutý, no. Ale každopádně platí to, co jsem jako začal na začátku, že to, jak jsem jakoby já v tom videu argumentoval a tak, tak viditelně jsem, to prostě jakoby ten argument padá, je vadnej a tak, no. Ale to jakoby ten celkový pohled na to, jak se prostě, jak tyhle lidi, jak bojují prostě proti těm muslimům a tak, tak mě úplně jako nevoní, jo. I když prostě do té společnosti patří, protože ten liberální pohled je taky mnohdy různě extrémní a tak. Jak správně bojovat proti tomu, nebo jak se bavit o tom tématu islámu, o tom je to druhý, tak to řeknu, až teda nakoupím, no. Zase jsem se rozkecal. Tak zatím. Tak nakoupeno, pokračujem. Zapírám to teď, protože už není moc času, jsem skoro doma. Mluvil jsem o tom, že je nějaký lepší způsob, jak ten islám řešit, a ne prostě přes výkřiky radikální na obě strany. A tenhle způsob asi prezentuje tak nějak Institut evropské hodnoty, nebo jak se jmenujou. Já už jsem na ně narazil víckrát, na webu měli různý studie o islámu a tak. A já jsem nikdy nevěděl pořádně, co si o nich myslet, jakoby na jaký straně barikády vlastně stojí. Jo, ale teďka jsem chytl a poslouchal po cestě rozhovor na Českém rozhlase s nějakým jejich předsedostávní rady, nebo kdo to je, někdo od nich, Hokovský se jmenuje, myslím. A ten se o tom bavil a právě jakoby mluvil to tak, nebo říkal to tak, že reprezentuje tu racionální debatu o tom, jo? Aby se o tom, aby to téma neměli jenom populisti a demagogové, ale aby o tom byla nějaká rozumná debata, jo? Ale přitom byl taky jakoby dost silně, nebo ne, dost jako proti muslimské, hlavně proti radikálnímu muslimu, islámu a tak. No a ten vlastně, ten mě rozstřelil ten můj názor na to zahalování, který jsem v tom minulém videu, tomhle, tak nějak jakoby řekl, že proto moc nejsem, jo? Protože je to za cenu jakoby osekávání těch svobod. Respektive byly tam dvě věci a obě dvě věci vlastně on vyřešil mi, jo? První věc, co mě strašně triggerovalo, proč jsem to video točil, že prostě ta obhajoba hlavně ze strany lidovců a Bartoška byla v tom smyslu, že to je prostě z bezpečnostních důvodů, jo? Aby jsme mohli identifikovat ty lidi, když by na nás chtěli nějak teroristicky zautočit. A přitom očividný je, že to bylo namířený spíš zase proti tomu islámu. A vadilo mě tohle skrývání toho důvodu, prostě jako mediální hra, proč se to neřekne prostě na rovinu. Když tady viditelně Hokovský to říct může a napsat někde v nějakém blogu a říct může. A dobře to říct, jako, úplně bez problémů. A druhá věc, co bylo, a to ještě rozvedu, a druhá věc, co zmínil, na čem jsem stavil, byl ten právě to, že se jde proti těm osobním nějakým svobodám a proti tomu, že tady generujeme velkýho bratra, který nám bude říkat, co máme dělat, a aby jsme byli všude identifikovatelní a tak. No. První věc k tomu samotnému zákazu, jo. Proč? Co je ten pravý důvod? Že to je teda proti těm islámu a muslimům. No. A on prezentuje to a já teda s ním teďka budu souhlasit, protože byl přesvědčivý v tom, třeba to je zase jinak. Jde hlavně o to, že ten důvod, proč to zakázali i ty jiný země a posvětil to i Evropský soud pro lidský práva ve Štrasburku, je ten, že to zahalování, že jde proti těm hodnotám té společnosti ve smyslu, že to narušuje soudržnost té společnosti. Segreguje to ty lidi, ty ženský přímo, od ostatních jakoby obyvatel teda, ale i od těch ostatních muslimů, kteří nejsou takhle radikální. Jo. Takže to je ten důvod. A další věc je, že tohle kompletní zahalování ty burky a nikáby tak je vlastně spíš než jakoby svobodný projev toho islámu, tak je spíš politicko-kulturní nástroj toho radikálního salafismu. Exportovaný ze Saudské Arábie, kde takhle chodí, a tím se šíří prostě ten radikální islám, který prostě není zas tak tradiční, protože prostě zažívá rozkvět až od 70. let teďka, jo, a není to prostě ten mainstream muslimský, a tímhle se to jakoby šíří, jo. A že se ptali i třeba nějakých odborníků na ten islámský extremismus z jiných zemí, co by poradili těm svým zemím před 30-50 lety, když vidějí ty problémy teď. A oni by právě poradili to, jakoby odchytit tohle podhoubí a postavit a říct jasně, co je ten extremismus a nějakým způsobem ho típnout v začátku, což je právě třeba tohleto zakázání toho kompletního zahalování. Jo. Že to prostě, teď to začíná být nějaký trend tohohle radikálního islámu, a tímhletím tomu preventivně můžeme jakoby zabránit. Takže to byl ten argument a že důvod je, že to narušuje tu soudržnost té společnosti. Ale ten rozhovor je dlouhý, já jsem ještě jen nedokoukal, protože už jsem to chtěl natočit a stejně jsem to nestihl.
tak se tam o tom baví dál, ten moderátor to dobře vede, protože právě se baví třeba o tom narušování té svobody a nějaký liberální společnosti a ten Honkovský říká, jo, to je správný argument z pozice téhle liberální společnosti a pojďme se takhle o tom bavit, pojďme si na základě toho říct přesně to, co chceme docílit, jo. Protože prostě ano, chceme si uchovat nějaký liberální hodnoty, ale v tomhle místě tohle konkrétní zákaz tohohle zahalování má prostě nějaký jiný, je to převáží nějakým způsobem, má to svůj význam, který prostě stojí za to, aby jsme si tuhle teďka tu svobodu omezili. A samozřejmě, až budeme tím omezit někde jinde, nebo v nějaké extrémě zakazovat třeba šátky a tyhle ty ještě další projevy islámu nebo další náboženství, tak tam to můžeme zastavit tu diskuzi, jo? A tam říct, tohle už je zbytečný. Jo? Ale přímo u tohle zahalování, který prostě se zahaluje malý procento, nebo promile prostě těch muslimů nebo těch žen, tak je to prostě nějaký trend, je to prostě nástroj, který používá ten radikální islám, aby se prostě někde jakoby uchytil. A je to dobrý jak pro společnost většinou, tak i pro ty muslimy samotný, který prostě tohle taky vlastně nechtějí, který chtějí nějak soužít s náma. Takže ten rozhovor je v popisku, určitě se na něj mrkněte, je tam spousta dalších detailů ohledně toho. Já jsem chtěl vypíchnout ještě jednu věc. Jak celkově řešit ten islám právě, že co nám tady chybí, je právě ta rozumná diskuze o tom. Nějaká strategie vloženě, jak se s tím extremismem zabývat, protože ty lidi experti na to jsou, ale prostě nikdo se o tom takhle moc otevřeně nechce bavit. Jediný, kdo to téma chytá hodně, jsou prostě zase populisti, který to ženou až moc do extrému a těží na tom body a není jejich prostě ani moc cílem třeba se integrovat s těma muslima nebo s nima nějak spolupracovat a tak. No. A co je třeba součástí té strategie, kromě třeba konkrétně tohoto zákazu, tak i třeba sledování zase financování, který provodí do těch mešit, ale hlavně víc dialog s těma muslimama a brát jako partnery v tom, že protože to je i vlastně v jejich zájmu se neradikalizovat. Takže je vzít do toho vztahu a řešit s nima prostě tohleto, no. Ne jako vloženě na ně špehovat, kde se káže nějaký radikální imám, což taky je jakoby nástroj, nebo prostě to sledovat, kde jaký vznikají radikální mešity, tak to taky je dobrý, ale určitě to dělá ve spolupráci s těma muslimama s nějakým respektem. Šlo by k tomu říct spoustu, hele, mrkněte se na ten rozhovor, ten mě bavil hodně, ještě ho teda musím dokoukat poslední 3 minuty asi. A to by bylo všechno, no, takže tohle jsem chtěl, mě to napadlo včera, po tom, co jsem se rozvěděl o tom Tommy Robinsonovi, že vlastně je na místě občas takový dělat sebe reflexi, nějak revidovat ty své názory a posunout ty zase třeba někam dál, no. A nakonec se vždycky rád dostanu na nějaký ty střední pozice a najdu si tam nějaký to místečko, kde zase můžu si cítit jakoby jistý, no. Takže to platilo jak u toho Tommy Robinsona, kde vlastně i když teda ta justice tam selhala v tom prvním kroku, tak v druhém kroku může si tu pověst spravit. Zároveň to zase ten Tommy Robinson pak přehání dál v tom, jak se sebe dělám učedníka, takže to taky nemusím ho zase tak obhajovat. A tady u toho zákazu zahalování taky argumentoval tím, že to prostě jde proti nějaký té svobodné společnosti a štvalo mě tam to, jak ty politici o tom mluví. A to se taky vlastně vyřešilo tím, že se dá o tom mluvit jinak a že to je odůvodnitelný velmi dobře tou zkušeností i z té západní Evropy, kde prostě s tím radikalismem a s tím neúspěšným multikulturalismem mají mnohem víc zkušeností než u nás a my máme možnost jakoby se poučit a přijmout nějaké preventivní opatření, když tady ještě ten islám není, co s takhle hlubokým problémem. Tak jo, to by bylo všechno. Díky za dokoukání a napište mi komentář k tomu, co si myslíte. Můžete se podívat na ty 2 moje předchozí videa na tyhle témata, jsou taky v popisku a hoďte like, dislike podle toho, jak to na vás zapůsobilo. A uvidíme se u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem, což je důkaz i tohleto video. Ani outro nemám žádný, jo. Tak asi hodím něco tady teďka do toho posledního kecání, to už vidíte, no. A je to, ať si můžu dát link na nějaký další videa. Tak jo, tak si mějte a čau.